Velvarští šachisté pozvali na exhibiční utkání českého šachového velmistra Davida Navaru. Já jsem moc rád a je ctí tady přivítat pana Navaru, nejenom že z toho důvodu, že si proti němu zahraju jako šachista, ale že je to čest vlastně pro celý náš šachový klub. Šachy mají ve Velvarech velkou tradici. Jo, když to tak vezmete, tak stejně jako Kralupáci budou brzo slavit 100 let šachového klubu, tak my tady hrajeme už taky hodně dlouho. Dokonce tady ve Velvarech působil šachový velmistr, doktor Trejbal, který tady působil na radnici a my jsme mu loni odhalili konečně pamětní desku. Na 20 šachovnicích nastoupili proti českému velmistrovi zejména velvarští šachisté posílení o hráče z přátelených klubů ze Zlonic a Slaného. A za sebe děkuju, že jste mě přijali jako naprostého šachového lajka mezi vás a že dnes tedy tady na 20 šachovnicích bude hrát 19 šachistů a jeden starosta, tak se snad vám nebudu ukazit významně průměr. Jedna žena a 19 mužů se pokoušelo o šachový zázrak. Nejstarším hráčem exhibice byl 71-letý Jiří Leník, nejmladší 8-letý Patrik Kom. Soustředěný David Navara nekapituloval ani před kmeckou zkušeností, ani před rvavým mládím. Utánka byla náročná a tak byla zajímavá, byla tam řada zajímavých partií a tak nakonec se mi podařilo všechno vyhrát, ale nebylo to zdaleka samozřejmě. Hráči, kteří podlehli velmistrovu umění, obdrželi jako památku na výjimečný den autorskou knihu Davida Navary s věnováním. Šachy jsou krásné tím, že skutečně tam nerozhoduje náhoda, že je to souboj těch dvou hráčů a že tedy všichni víme, kde stojí figury a není tam ten prvek náhody jako v kartách a člověk je sám odpovědný za své tahy. Je to hra, ve které je neustále co objevovat. Já hraji šachy už asi 26 let a stále tam objevuji něco nového, stále dělám chyby jako všichni ostatní a stále mě to baví. Je to hra, kterou mohou hrát děti, dospělí, seniori, muži, ženy, lidé z různých zemí, bohatí, chudí. Zatím poslední šachovou exhibicí, která se v Královském městě uskutečnila, bylo utkání s mezinárodním mistrem Přibylem v roce 1977. Panovala jistá nervozita, když jsme se měli setkat s panem velmistrem Navarou. Můžu jenom prozradit, že pan velmistr je skutečně velmi dochvilný, tak v ten okamžik už jsem věděl, že všechno dopadne dobře a skutečně dopadlo. I když dopadlo dobře, zejména pro pana velmistra Navaru, výsledek ve Velvarech je bohužel až příliš jednoznačný. Posledním vzdorujícím titánem se stal zlonický Jan Hrdlička starší, který ve finálové dohrávce ale rovněž padl. Skóre utkání Velvary versus Navara 0-20 není tragické. Odpovídá mu 19. hráče světového šachového žebříčku. No za mě úplně bezvadný, jak za hráče, tak za celý oddíl, když můžu mluvit jako předseda oddílu, jak bezvadná akce, protože je to opravdu špička, kterou můžeme sem získat pro takovouhle hru. Vlastně David Navara je nejlepší hráč České republiky a je to hráč světové špičky, takže opravdu nic lepšího sem do Velvar jsme dostat už nemohli, jak se říká, takže bezvadný. Zúčastnění hráči si exhibici užili. Zážitek dobrý. Už bylo jako ze začátku jasný, že prohraju, no. Za chvilku jako to bylo vyrovnaný, pak už začal trošku vyhrávat, pak už vyhrával hodně a pak jsem to jenom snažil jako vydržet co nejdýl a pak mě porazil. Hrál jsem i dobře samozřejmě, ale byl na naše síly, byl to moc dobrý soupeř. Bavil jsem se s panem Navarou po zápase, pátý tah, přišel prostě tak, který jsem zahrál. Říkal mi, že tam nepatří, že se dal zahrát jiný tah. S tím souhlasím a prostě zápase byl lepší než já, no, přehrál mě. Měl výhodu taky, že měl bílý. S Navarou jedna chyba končí se, no, prostě. To je takový, člověk to může mít hodně rozhraně a fakt ta chyba hraje všechno, no, potom. Byl jsi nervózní před tím zápasem? Předtím jo, a potom jsem si to užíval v tom zápase. No nikdy bych netušil, že šachy dokážou být takový adrenalin, když se k vám velmistr blíží, tak
tak to má velkou sílu. Já jsem s výsledkem svým velmi spokojen, neboť jsem vydržel až do 28. tahu. Doufám, že jsem velmistra příliš neznechutil svými amatérskými zákroky, ale pro mě to byl velký zážitek. Snad pohodová nálada z velvarské exhibice vydrží Davidu Navarovi i po další plánované akci. Já bych uspěl na mistrovství Evropy jednotlivců v gruzínském Batumi, za 10 dní začíná.